Tady zas nějaký rudej, jsem se škrábl něco, to je jedno. Čau ty lidi, tady Jakub Distro a vítám vás u nového videa ze hry Smashing 4 a dneska máme tady něco nového, mám chvilku čas a říkal jsem si, můžu konečně zase natočit nové video, protože teďka je to úplně vytížený, vy co sledujete Instagram, tak určitě víte, že to mám teďka moc práce, škola, do toho chci točit videa a teďka prostě je chvilka, takže jdeme točit, protože je tady nová postava, Golem, a navíc právě je tady Blind Challenge, což je náhodná výzva, kdy vám to hodí 4 náhodní hrdiny a dokonce je tam ten golem ukázaný. Takže doufám, že tam právě vývojáři této hry třeba dali větší procento na to, aby jsme si ho mohli zahrát. Mě haluzácky dneska ráno, myslím, nebo včera večer, padl z běžného orbu právě ta nová karta. Takže mám 4 karty ze dvou, můžu jako vylepšit do jedno, ale není to možný teďka hrát v rankedu, takže půjdu na tu Blind Challenge a doufám, že tam bude. Je zajímavý po každým vlastně kole, friendly kole, pustí šutry prostě automatický útok do nejbližšího soupeře a může to zasáhnout i ty, kteří stojí za tím, který ho zasáhl. Takže je to zajímavý, uvidíme, jaký to bude. Pokud se vám bude video líbit, tak budu moc rád, když tam lupnete like lidi. No a my se vrhneme na to. Takže je to challenge za 2500 goldu, 200 karet. Nevím. Jasně, nějaký červený tady prostě, co jsem to dělal před tím videem, jsem tady všechno nastavoval, u toho, jak jsem tady máchal těma rukama, tak jsem škrábl. Vy, co sledujete delší dobu, už mě koukáte se na videa, sledujete na Instagramu a tak, tak víte, že když se lehce škrábnu, tak to mám prostě hnedka červený. Já nevím, proč to tak sakra je, ale co se dá dělat. Tak, Blind Challenge je tady. A je proti nám golem, OK. A máme zombíka s nagou, což je celkem fajn kombinace. Ale já teďka raději půjdu hezky tady stakovat raketáka, protože máme i raketáka, dali jsme mu dva staky. A on má dokonce i strážce, tohle bude zajímavý. Tak, já tady jenom doufám, že mi všechno frčí. A teď jenom zombíkem, takže... Cože? Tak to bylo pěkně nechutný, jako tady tyhle hity. Ale já tě půjdu hitnout, doufám, že i... Yes! Škoda, že ještě to nehytlo i toho paladina, ale naštěstí tam těm dvou to bude ubírat a s nagou budeme dát větší damage, ale hytl jsem si i raketáka, kde jsem nastakoval další raketu, aby jsme měli větší damage, až s ním pojedem. A my s ním dokonce jedeme další kolo, OK. Tak to jsem možná mohl vykombinovat ještě na nějaký double. Hele, já bych teďka jako asi měl jet do toho paladina s tím golemem, jo. Ale když to dám tady, já bych to měl udělat takhle. Počkejte, kolik mám damage? Mám nějakých 120, 240 plus ještě dalších 12, takže 256 damage. Což není, OK, tak asi to pošlu semka. Pošlu to semka. Měl jsem asi jít nahoru, abych si tady nehodil ten dynamit a abych zničil prostě víc toho obra a šel po něm, teda já mu občas říkám obra, nevím proč, prostě golem, jo, golem lidi, golem. Ale prostě jsem to udělal takhle, aby jsme toho golema ještě proti sobě viděli. Takže tady tohle bohužel asi prohraju, ale nevadí. Jsme tady od toho momentálně spíš si myslím, že jsme tady dneska od toho, aby jsme si vyzkoušeli a ukázali tu novou postavu, takže doufám, že ji v nějakým dalším zápase dostanu. Že tady neprohraju 3 hry a to, možná jsme aspoň nějakou vyhrát. Jako nejde o tolik, měli jsme to zadarmo, není to grandiozní výzva, kterou tryhardím a snažím se prostě jako fakt se na ní soustředit. Ale nicméně tohle jsme určitě prohráli. On má celkem dobrý deck, jako takovej tanky. A jako musím říct, že ten golem je neskutečně tanky. 53 damage a ještě 53 damage pasivkou a 539 životů. To je asi lepší jak obraj, ty krásno. Prostě do určitých komb je hodně fajn. Do nějakých kombinací bude určitě super. No. Dobře no, tak máme tady prohru, doufám, že teďka ten golem bude. Bylo by fajn, kdyby byl aspoň v každé hře na nějaké straně. Jo, aspoň, že by ho měl soupeř, nebo aspoň, že by ho měl já. Dobře, to se zatím splnilo. Jo, tak to jsem tam nastakoval hodně raket na to, že jedu hnedka další kolo. Nechtěl jsem to takhle, chtěl jsem ho odrazit akorát do té kouzelnice. Ale, lidi, to je vlastně taky novinka. To je vlastně taky novinka, kterou tady můžete teďka vidět. Toto je druhá arena, ve které je nově houba, která odráží a není tam krystal. Tak. To lupneme takhle. A můžeme porovnat tady rovnou Gianta a Golema. To mám ještě stále v angličtině. 523, 539, 45 a 4... Jako sorry, ty vole.
co to je? To je mnohem silnější jak obr. A hlavně je to běžná karta, ta se bude vylepšovat rychleji než ty ostatní. No je, jestli teďka takhle jako jít na damage. A nebo jestli tady stakovat toto. Hehehe, asi radši staknu. By mi ho neměl zabít. Ale musím zničit toho kněze, aby nehýloval tak často, aby prostě nedohýloval celý ten tým. Ta houba je divná, lidi. Je kulatá, odráží jako fakt jednou a hodně. A byl jsem zvyklý na krystal, hlavně třeba v turnajích to bude strašný nezvyk teďka. Dívejte, takhle mi dal double hit prostě. Dal mi jak do kostlivce, tak mi dal i do toho drtiče. Není to od něho pěkný teda. Tak. Co teďka vymyslí? OK, tady mi asi bude zničit kostlivce, což je podle mě úplná blbost. Protože mě se samozřejmě může respavnout, že jo? Takhle, tady jde mi určitě takhle. Yes! Proběhl tam double hit do obrat, to je fajn, protože striker neboli drtič dává větší damage, když dá další hit, protože tady můžete vidět, že dalším hitem minus 47. Hezky mi nech toho obra s tím golemem u sebe. Jo, přesně takhle to udělej. Tak, krásně, hezký, děkuju. Protože my teďka jedeme raketákem, lidi, a potřebujeme to tady odpálit. Ještě do drtíče tam, najděj. No ale jako, musím říct, že proti ní má teďka hodně silného bombardiáka. A obra, který může klepnout do země a celkem mě jako zničit. No, nejsme na tom úplně nejlíp, musím říct, nejsme na tom úplně nejlíp. Ještě double hit jako jo, od něj. Tak to není pěkný, to není pěkný. Teď nevím, co mám dělat. Asi bych měl jít takhle a doufat, že se odrazím tam dolů. Ale no, musím asi to violovat takhle. Ježíši. To mi nevyšlo, to bylo špatný. Jsem to poslal úplně špatně. Měl jsem dát víc kolmo do té zdi, aby jsme tomu obrobě jako vydali double hit a odrazili jsme se. Škoda. Aj. Tohle prohrám taky. Tyjo, že bych dneska schytal v téhle Blind Challenge 03. Jako, musím říct, že teďka jsem si hodněkrát vybral štěstí v grandiozních výzvách. Měl jsem třeba... Tohle třeba někdy nechápu s tou raketou, jo? A to je strašně častý problém. Tady jste i viděli na health baru toho bombardiáka, že mu to ubere životy. Bylo to i krásně namířený tak, že to do houby nemá trefit, má to trefit přímo do něj. Někdy ta raketa fakt lítá blbě, ale jako fakt mega blbě. Nevím, podle mě, nevím, já si myslím, že ty rakety nejsou úplně vychytaný. A nebo jak letí, tak to prostě dělá něco jakoby takhle a mění to ty hitbary. Protože hrozně často, třeba i v přátelácích, nebo i na turnaji se stává, že ten člověk, který jede tím raketákem, tak fakt to namíří přesně. Je to vidět, jak to je. Pustí to tak, jak to je. I to ukazuje, že to má ubrat životy, ale neudělá se to. Nevím. Jestli se náhodou někdo dívá ze Smashing Fouru, byl bych rád, kdyby se dívali, tyjo, protože mám pocit, že se na to nedívají. Nevím. Ale... A zase nemám golema, prostě je proti mně. Nicméně, co jsem chtěl doříct, tak je to, že by mě zajímalo, jestli je tam nějaký bug, nebo jestli je to takhle správně, protože u toho raketáka se to stává fakt často. Tady udělal chybu, že to nedal ještě víc kolmo, protože mi tam těch hitů do toho Jaguara mohl dát víc. Nicméně, my jedeme takhle. On má lišku, což by měla být pro něj nevýhoda, protože se nemá o co healovat, nikdo tady nebude očarovaný. Nicméně zatím jsme vždycky prohráli, když proti nám ten golem byl a tady je jeden velký nepřítel a to je asasin, který ho teďka bude nejspíš odrážit toho asasina od stěny, to je blbost to, co děláš teďka. Tady by měl určitě na YOLO odrazit asasina, protože Ghost mu tam nestojí v cestě, měl by to víc dát zleva, ne zprava. No, to udělal ještě blbě, naštěstí mu to jednou hitlo, měl to udělat ještě trošku líp. Nicméně my tady můžeme teďka tady takhle to vymyslet. Wow, pěkný damage, ta lučišnice někdy dělá strašný peklo. Nicméně golem zase jede, 53 damage, jo? Tak porovnáme to třeba s tou lučišnicí, 89 zase má málo životu oproti němu. Co tady? Jo, to je taky málo životu, to jsou high damageři. Ale myslím, že na to, že je to tank a ještě dává takovej basic spell, tak má ten damage velký. Jako. Jak to uděláme tady? Takhle? Asi takhle.
Ještě by tam měl proběhnout i fire. Tady jsme dali hit ještě do toho golema pěkně. Škoda, ale že ten asasi nechcípnul, no. My jsme totiž zautočili do golema, který měli další kolo. My s Jaguarem dáváme double damage do toho, kdo jede další kolo u enemy. A bohužel to nebyl ten asasin v tu dobu, no. OK. Tady by to chtělo hitnout asasina, jest, on to vychází. Hitnu to takhle, abych hitli toho ghosta. Yes, to bylo ještě lepší, než jsem chtěl, paráda. Tohle by jsme měli vyhrát, lidi, tohle by jsme měli zvládnout a dát. Yes. Jinak, občas mi třeba píšete pod videa, natoč Smashing 4 jako pod jiný. Ono teďka třeba byla nová postava, měl jsem ultimátní orbato, takže je Smashing 4 častěji, ale pokud není nějaký event od Smashingu, nějaká možnost nebo to, tak ono jako natáčet videa jenom z ranku, kdy stále jako non-stop hraju rankedy, tak to není úplně zádivný, takže abyste to chápali do budoucna, že pokud by nebylo delší dobu video ze Smashingu, tak zrovna není třeba něco zajímavého, ale chtěl bych se pokusit o diamantovou odměnu a natočit vámi. Tak jo, 1-3, 1-2, jsem řekl skoro 1-3 hnedka, takže doufám, že teďka nechcípnem. Máme golema a on má satyra, který ho nemůže nabustit. Což by mohlo být fajn pro nás. Tak se ukaž. A dokonce mám i obra, a dokonce mám ještě stromáka, jako dosti tanky deck. Ale tohle se úplně nepovedlo. OK, tak to se trošku povedlo, si myslím. Ještě jak mu tam naložili oba dva. Ty králo, to je dobrý kombo, tady ti dva dohromady. To je nechutný kombo, jako musím říct úplně. Ty vole. Tak, tady se bouchnu o stromáka, ať mám větší damage. A zase ho pošlu k tomu obrovi a obr tam ještě bouchne do země. A já tam ještě pošlu do kostlivce. Bim, bum, nazdar. Dobrý ty. Máme navrch celkem, máme hodně tanky deck, on s tím satyrem fakt nemůže dávat damage teďka, tak uvidíme, jestli to třeba nějakým stylem neudamageuje. Ale ne, to by neměl. Já vám tady ukážu jedno hodně silný kombo, jo, teďka. Teď se dívejte. Myslím, že netřeba komentovat. Ale jako zase musím říct, že tahle arena pro ty moje tanky není vůbec dobrá, protože oni se hýbou pomalu, o ten sníh se hnedka zastaví. Ale na to, že jako ještě bouchám do země a ažu tam ty šutry, tak mi to vychází celkem dobře. Jako ten damage tam mám, i když se jich třeba nedotknu nebo něco. Což on tam má za druhé taky, ale ne takovej, jo. Že teď udělám třeba toto a doufám, že tam úplně zničím. Hezky. Bim. A bum. To je dobrý, to se mi líbí. Tak, pojď. Bim. Puh, tak to nebyl vůbec bim. To prostě o ten sníh se zastaví strašně rychle ten tank. To je v pohodě, to mám jako vyhraný, on zbytečně zdržuje. Tak, hele. Takhle je tam... Ježiš, nebyl tam double, já jsem vůl. Já jsem to měl asi ty kolečka, když se kouknete na kolečko. Beru zpět, já mám golema a ten to úplně dovršil a máme tady výhru. OK lidi, OK, já budu bohužel muset frčet, nevím, kdy vám stihnu vydat to video, jestli dneska nebo až další den, ale prostě mám to teďka hodně a musím to nějak naplánovat a skloubit, takže se tam zatím nechám 2-2. Potom to buď dohraju sám, anebo bych možná natočil další video, uvidíme.
podle toho, jak budu muset tryhard i tu diamantovou odměnu a, ne, a nebo ne, takže se uvidí, navíc ještě teďka budu na turnaj o víkendu, tak mi držte palce. A pro dnešní video to teda bude všechno, pokud se vám video líbilo, tak budu muset, když tam lupnete like, pro další videa si určitě zaklikněte i odběr a sledujte Instagram, který je dole v popisku videa, plus je tam navíc teďka soutěž o pokémonního plyšáka a ještě další dva plyšáky s pokébalem, takže se můžete podívat, je tam příspěvek a můžete tam zasoutěžit pod ním. Pro dnešek teda vše, mějte se hezky a uvidíme se příště. Čau, čau.